Dámy a pánové, našimi prvními hosty jsou Josefína a Tomáš Klusovi. Honza, ahoj. Přijměte místo, Josefíno a Tomáši. Já půjdu sem, ty půjdeš tu, jo? Dobře. Tak. Poslouchá. Tomáš Klus, písničkář a majitel 3 dětí. Když majitel, já ti to říkám, mě patříte, jste moji. Jo? No taky se ale o tebe dobře staraj. No jistě. My tady máme hned na začátek ukázku, jak je těžké být otcem i matkou. Samozřejmě 3 dětí. Tam ho masírují, starají se o něj. To je žena. Která? Moje. Ta, co tě masíruje. Mně se ještě líbí, že ty v mnoha rozhovorech říkáš svým dětem krakeni. No, tak oni jsou krakeni. Ale Alfredovi tomu říkáme dětku, že? Mhm. Tobě říkají krakene? No, někdy. Teď už ne, to, teď už se nemůžem tolik dovolit. No, pravda je, ale že tak Josefinko, ty ses objevila v hudbě, že jo, tatínka. Když ti byly 2 roky na a nad život není, tak tam je nahraná, že jo? To je, no, ale to víš asi tušku z toho, že? To jsem moc nepamatuju. No ne, chápu, ve 2 letech, já si nepamatuju, co bylo včera. A potom píseň Feed, to je taky o tobě, ne? Jo. A prosím tě, to mi takhle řekni, ta tatínková hudba, posloucháš to? Někdy v autě. Jasně, to musíš, no. A dobrovolně? Dobrovolně ne. Ale jakoby to, že to poslouchá státu, to není, že to musí poslouchat. To je, že táta třeba vydává novou desku. Shodou okolností teď vydává novou desku. A to je jedno. A takže poslouchám ty nové písničky. To není tak, že bych jezdil a ukájel se svýma písničkama a nutil to poslouchat děti. A pak je nutil mluvit o tom v televizi, že táta dělá skvělý písničky. No a co takhle posloucháš? No, chvilku jsem poslouchala Bailey Eilish. Dobrý. Pak jsem poslouchala Moniku Bagárovou a Pam Rabbit. Tak to je dobrý. To je hodně daleko od toho, co dělá táta. To jo. To je vlastně úplně na druhé straně. Jo, vlastně jako dost takový depresivní. A prosím tě, a brat Vrácha poslouchá co? Ten prejde v rapu. Rap poslouchal a jako z YouTube písničky poslouchá hodně. Jo. A jednu dobu měl takový období kysáku, že? To nás taky dost překvapilo, vůbec nás, jako vůbec mi nedošlo, kudy k tomu došel. A prostě najednou jeli kys, což bylo příjemný. Tak asi se maloval, nebo to. Ne, ale tatínek bude mít novou desku, že jo? No. Baťůžek se tady zatím pracovně. Zatím, no, teďkom zase mám, jako, teď je to zase 8, protože to bude 8. deska. Já tak tam jako furt přemýšlím o tom, kudy by to mohlo jít. Víš, protože tento rok 2024, to je 8, já jsem zároveň 8 jako znamení, jako je to moje životní číslo v numerologii, je to moje šťastné číslo a je to ta 8. řadová deska, jak jsem si říkal, to je taky pěkně. A ten Baťůžek zase je pěkný, protože to je nejoblíbenější písnička Josefíny. Že jo, Josefíny, že se ti líbí ta písnička? Je. No. Já vím, ale jestli jsi to postřehnul, jo, jako Pam Rabbit, Billie Eilish, Baťůžek. Cítíš to? Je to trošku. No a zase na druhou straně, co se může přitáhnout, ten protipol, víš? Jo, takhle. Ty řeknou, co to je za divný slovo? Ne. Ne, Baťůžek. No ale když jsme u toho Baťůžku, tak vy teďko máte zalez do spacáku, to je hned do Baťůžku vlastně. Mm-hmm. Tam hrajete spolu? Tam hrajeme spolu, no. Jak se hraje s tatínkem? Dobře. Nekazí to? Ne. Jen někdy. Na tebe to baví, to herectví? Mě to strašně baví. Hlavně prý, protože točíte v noci. No. A nemusíš spát. No, to taky. To je dobrý. Jako a ty jsi, ale od malička jsi sněla o herectví, ne? No. Ne, ale pak jo. Pak jsem si říkala, tak jo. Vezmeš to. No, jo. No a ty, jak to prožívala, když vyhrála konkurs do toho prima seriálu? No tak ono to, já nevím, jestli můžu mluvit za vás, Josefíno, trošku. Jo? Ono to začalo podle mě na škole, kdy oni začali hrát divadlo ve škole. A Josefína se zblázená prostě jako do hraní. A my jsme tou dobou vlastně řešili s Ludvíkem Marečkem, což je producent, zalez do spacáku, jestli tam budu hrát nebo nebudu hrát. A já jsem říkal, Josefína ta teďkom jako se zblázená do herectví a on jako správný producent okamžitě, to by mohlo být zajímavé. Já říkám, jo, ale nějakou epizodku, jenom aby si to zkusila a aby to pak nechtěla dělat nejlíp. Jako, což nevyšlo úplně. My jsme nechtěli fotbalistu a herečku. Takže máme fotbalistu a herečku doma. Takže super, úplně.
A takže on se toho chyt a pak jsme poslali vlastně Honzovi Haluzovi, což je režisér, zalez do spacáku a skvělý člověk taky, tak jsme mu poslali video Josefíny, jak spolu zkoušíme nějakou scénu. No a on vlastně odpověděl tím, že to je diktát roztomilosti, že se mu to strašně líbí a že dostane větší roli než epizodní a od té doby jsme tam trávili spolu krásný čas. Tak ale Josefina je zkušená herečka, že jo? Ty jsi hrála i s mámou předtím. No, to jsem taky hrála, to bylo v půlce natáčení spacáku. Ty jsi jela vedou natáčení zároveň? Ano. A máma taky dobrý, jo? Jo. A kdo z nich je lepší herec? No, táta hraje obvykle ty hodný role a máma teďkom hrála jako drsnou. Jakože na tebe křičela třeba? No, třeba. Ježišmarja, jak jsi to jako zvládala? No, jako bylo to těžký, ale pak se mi ulevilo. Zahrála to teda dobře. Jo. Jsi věděla, že to je jenom hraný, že? To ti vysvětlili, že to... Ale tak ty máš ráda jeviště, ne? Ty když vidíš někde jeviště, tak vezmeš bratra a hned na něj běžíte. Mm-hmm. Že jo, my tady máme takovou ukázku, že ty neodoláš, jakmile vidíš, nebo pódium, hned rovnou. Stůco. To bylo na Majálesu? Jo. To vypadá, no, jako Majáles. A ty jsi tam prý zamířila, protože tam tatínek pracuje? No, to taky. A teď jsi viděla, že je v televizi, že jo? No a to tě, takže tam, nikdo nezval, tam se jenom říkala, půjdu se podívat, i tam je ještě. Jasně. No mapovala to prostředí, víš? Chápu, takže časem to bude Kelly Family Revival. Já jdu do toho. Hele, prosím tě, mimochodem, ty máš bráchu, Alfreda, a ty prý si strašně o něj jako hezky staráš, jakože mu říkáš, co všechno by se dalo v životě dělat a tak. Tady to bylo vidět, jak se o něj staráš. No, někdy. Někdy? Někdy mu to říkám, co se dá dobře dělat. No, je zajímavý, jak máte odlišný pohled na svět, třeba. Vlevo je Josefinka s Guinnessovou knihou rekordů. Vpravo, jak se dělají děti, studuje Alfred. Kolik mu je? No hele, já teda musím říct, že mě to děsí, protože je to naopak. Tohle je Josefína, jak se dělají děti. Tak jste tam dali špatnou popisku. A já vůbec, kamaráde, ji ještě vezmu do téhle branže, rozumíš? To jsi studovala ty? Prosím tě, nějaký rychlý výklad, co jsi dočetla? No. Že, no. Na mě se díváš, ty to dáváš číst. Já jsem to dostala od Ježíška, tu knížku. Jo. Ten za to nemůže, to je jasně. No. No, dočetla jsem se tam různý věci. Jo. No, třeba, že... To je dobrý možná, ne? No. Já jsem... Tak mohli jsme se něco dozvědět. No já teda, ty už asi víš, ale... No je zajímavý, že máte takový zájem. A máte i podobný vztah ke škole? No, brácha je dobrý v matematice a já jsem dobrá v češtině, takže jsme trošku odlišně. Tak v tom. Takže se vlastně jako, ale... Jo, v něčem se potkáváte, každý jste v něčem dobrý. My tady máme Alfreda, jeho názor na školu. Alfrede, co si ty jako zástupce mladý generace myslíš o škole? Já si myslím, že je to jako počítání hvězd a myslím to tak, že je to ztráta času. No. Jsem rád, že tvoje děti mají rádi školu. Jo, oni jako vlastně mají, akorát mají taky jako své různé názory a přístup k životu, což je taky dobrý a my se to snažíme v nich nezadupávat, protože myslím si, že s tímhletím se nestretíš. Najdeš i spoustu lidí, kteří to mají podobně a pak můžeš to někam dotáhnout, že jo? Rozumím. No, ale tak ty jsi taková soběstačná, ty jsi se těšila do školky. Už? Hned? Těšila. Dokonce jsi prý vyhodila rodiče, když tě tam přivedli. Vyhodila, no. Jsem je tam nechtěla. Trapný. Jakože tam rodiče nepatří. No, nepatří, tam patří děti malí. Takže oni tě tam dovedli, dali ti bačkůrky a ty jsi udělala aven. Ten je z toho úplně dojatej. Ne, já jsem smutný. Jak to? No nevím, no tak moje. A už to, ona už nechce být. Víš, ona už to má, už je prostě velká holka. A čím dál tím větší. Furt větší. Oni rostou. Rostou. Co si to dovolujou? Člověk si udělá prostě dítě, má miminko, pak tohle.
pak nemůžeš do školky za nima. Do školy, to Alfred, ten by to nepřežil, kdybys mu dal pusu před školou, tak prostě se nechce vrátit domů už nikdy. Nejseš tak, nejseš přeci tak trapný, aby se ho líbal před školou. Obrovská láska učení mu. Ale neudělá mu to samozřejmě. No jasně, že ty máš své... Ty máš... Tak ty jsi musel mít taky trauma, my tady máme, já nevím, jestli znáš tady ty fotky tatínka, když chodil sám do školy, možná jo. A? No jo, jo, jo. Takhle znáš tatínka? To je tatínek. Uh-huh. To nevypadá. To jsem četl taky ty knížky, co ty. A tady jedno, a to je hezká aktovka. To je krásná, to jsem, to je jako podobně traumatická záležitost jako poslední ročník ve školce, kdy jsem, kdy jsme měli karneval a já jsem byl zamilovaný tenkrát a soupeřil jsem s Mirkem Dytkem o Simonku a všichni kluci přišli jako indiáni, jako v bojové a moje maminka vždycky, tohle mám všecko šití, to šila moje máma ty věci, jo. Šukumno. A ona mi ušila i kostým, abych vyniknul, protože všichni byli kovbojové a indiáni a já, kamaráde, byl za budík. Ty jsi jako zvonil? Já jsem měl obrovský, byl jsem fialový budík se žlutým takovým lemem a tady jsem měl ciferník nádherný a nahoře jsem měl takový to, víš, aby mě mohl... Když chceš ještě pospat, tak, tak Simonka teda od té doby už jsi měla posledy. Neexistovala. Nebo já jsem pro ní neexistoval. Asi nerada vstávala. Ježi, a to teda dětem neděláte, to je jasné. No a ne, tak podobný to bylo s tou růžovou aktovkou, víš? Že jsem... No to chápu. A aspoň na tom bylo napsané chlapské slovo sport. Já si říkám, jak ty spolužáci na tebe vzpomínají, myslíš toho budíka s růžovou aktovkou? Ne, ale mimochodem, myslím o těch sourozenců. Ty jsi prý vymyslela jméno pro svoji sestru. No, no. Já jsem jí nevymyšla jméno. Nebo jsi měla se prý jmenovat Ester? Mm. A to jsi zatrhla prej. No, jsem zatrhla. To jsi dobře udělala. Já už nevím, jak to bylo. Já taky se to nepamatuju. O to je dlouho, ale už to je 2 roky, tak to chápu. Ale... Ne. Výborně, vidíš, jsi dobrá v matice. No. Úplně jak Alfred. Prosím tě, to jsem, a taky ti máš prý zajímavou přezdívku, ti doma prý říkal. No, ano, Keliška. Jelikož se o všechno zajímám a pradám to. Slabý slovo, všechno zajímá. Já taky to slyšel jinak. Existuje pro takový krátký český výstižný slovo? Drbna, no. Drbna. Ale ona to, my jsme měli pocit s Tamarou, že ji jako urazíme. Víš, že říkáme, no, fakt jsi jako Kelišová. Víš, kdo je Kelišová? No, kdo je Kelišová? Jsi mi ukázali, kdo je Kelišová. Ona, no, to jsem já a kámošky. A samozřejmě, a když jsme začali natáčet, tak Josefína naprosto intuitivně zamířila do maskérny a kostýmérny. Tam bylo její jako, to byl její domov. Ano. A po 3 dnech na tom natáčení, já už jsem vždycky přisedl k ní na tom, protože ona tam začala fungovat už po svým. A po 3 dnech na tom natáčení už bylo takový, tati, že oni se spolu chodili tyhle? No a teď už ne, protože ona tak přišla. No ne, fakt, to je pravda. Ale ono to má pak i, to je pak i naopak, že pak třeba jedu s řidičem z natáčení pozdě večer a on říká, ale to jsem nevěděl, že jste měli tohleto doma, takovýhle. A říká, jak to ví? Já jsem vezl Josefínu včera, ví? Jinými slovy, jakože řekneš úplně všechno. No. Ale hezky, že se k tomu přiznáš. To jako, jako co si máš, že jo, informacema? Prostě je pošleš dál. No, jasně. Bude se dusit v téhle době. No, právě. Takže víš, co učitelka a tak dále, a proč nosíš zrovna tohle stojí, jak to? No, to máš nádherný. Prosím tě, řek, ty teď ještě hraješ v zoo, že jo? Ano. A tam máš spoustu zvířátek. Já měl pocit, že ty máš strach z hadů, nebo že jsi mýval. A... Já nejsem mýval. My nejseš mýval, ale máme tady, že to bych se bál. No, to já jsem se bál. Ale tohle to je had, který mě odnaučil právě ten strach z hadů. Protože já jsem si říkal, to na hada nikdy nesáhnu. Dalečně. Jo, ale pak jsem musel, protože jsem byl čerstvě tam, takže jsem nemohl dělat jako... Chtěl jsem se zapsat do nového kolektivu jako frajer. Tak dejte mi ho, pošli mi ho. Tak jsem ho držel a pak jsem pochopil, co milovníci hadů na hadech mají, protože ono fakt jako v nich je takový klid zvláštní. OK. Hlavně, když máš kolem krku třeba. A... No? A ty taky? Máš takhle ráda zvířátka? Jo, mám. Tak vlastně žijete trošku jako na venkově, ne? No to jo, ale hady nemáme. Ne jo? Nemáme slepice. Pojmenovaný?
No, měli jsme pojmenovaný, jenže když přišla Kuna nebo Liška, no tak to bylo strašně smutný. Táta je jednou našel rozházený po zahradě. Bez hlav. Já teď jsem nevěděl, jestli komu patří která, abych nepopetl jména, víš. A... Takže od té doby... Jako jsme... dával jsi to dohromady. No, chtěl jsem ze začátku a pak jsem si říkal, to by bylo blbý, abych je pořbil s jiným jménem. Tak pak... Takže už jsme to nechali pak tak a už jsou bezejmený, ale pořád je milujeme stejně. Mm-hmm. A zvířátka teda, co ještě máte za zvířátka? Takže měli jsme dva pejsky, jeden umřel teďkom v létě a pak jsme měli rybičku, ta taky umřela, pak jsme měli křečka, ten utek. Máme výbornou farmu takovou, jo? To je... A teďko máme jednoho pejska Roďu a ty slepičky máme. A prej jste chtěli, co to chtěli? Lamu jste chtěli prej s tatínkem? No, lamu jsme chtěli, ale máma ji nechtěla. Za lamu bychom měli rozmlácenou tlamu. A my jsme si říkali, že to je, jak ona dělá ten flus, tak říká, uklus by byla doma, ne? Jako... Víte, ale uklusovej. Ale neprošla. Neprošla. A ty jsi takový ten manuálně zručný na venku? No výborně, já jsem obrovsky zručný. Jak to tatínkovi jde takový ty... Já to neopravím, to vlastně... Neopravit. Takhle viděla jsi tatínka někdy s kladivem třeba, nebo s kleštěma? Jo, viděla. No, jsem ho podával mámě. On umí dobře čistit slepici, jo, pak jako hezky voní tam. Jo. Ale když to tam nevyčistí, tak to vážně hodně smrdí. Mm-hmm. Tatínek umí... Já jsem slyšel, že on je dobrý jako na luxování, že prý dobře vysává. No to jo, no. Dokonce jsem někde slyšel, ale že jenom když je velký nepořádek, mě to baví, protože to je právě, jako konkrétně vysávání, je jako vlastně meditace v určitý formě, že ty vidíš za sebou ten výsledek, tady by to potřebovalo už trošku. Jo. No, víš, ale že vidíš za sebou rovnou ten výsledek, je ten bordel a najednou ho tvým zásahem čisto. Jo, takže musí být velký bordel, aby jsi viděl, kudy se tím luxem projel. No tak občas, když je to malý, tak tam dosypu ještě něco, abych mohl... A ono to vydává jako ten zvuk, že? No, ještě, ježiš, a když vezmeš třeba něco větší, jak to je, oh, promiň. Já jsem slíbil, že ti nebudu dělat ostudu. Ty děláš. Řekni to. Jsi vyměkla? Ne. Dělej. Dobře. Ne. Co? Nic, já už jsem to ale udělal. Co? No hell. My jsme udělali takový sásky, ale dobrý, tak to asi nefunguje. Jak se to řeklo? Kolonoskopie. Kolonoskopie. Dobrý. Co, prosím? My jsme si dali sásku, že řekneme slovo. Nějaký. Mm-hmm. A ty jsi moje nepostřehl a já už jsem byl nervózní, že budem končit za chvíli, a ona to neřekla. Dobře, takže kolonoskopie. Dobře, to je takový běžný slovo, který se říká často. Ne, ale hlavně jak ho řekla, chápeš, to nevyslíš. Kolonoskopie. Jo, výborně. Já se příště naučím, slibu, ale ještě jsme to, já vím, že ty jsi spřála křečka, to nějak, ale to ti vyšlo, nevyšlo, no, nevyšlo. Nevyšlo. Jenže utek. Co? Utek. No, bylo to tak snadný si ho prosadit? Já jsem slyšel, že nějak jako... No, máma ho nechtěla, pak no, jako nechtěla ani táta, ani máma, pak jako táta trochu chtěl a pak i máma chtěla. Takže jsem ho dostal k narozeninám. Lilinku. Ale s tvrdým i. Lili a kolonoskopii si budu pamatovat. Nezaměňovat. Ale taky jsem slyšel, že jezdíš na koni. No, nebo jsi jezdila? Jezdila jsem. A co pak? No, my jsme hledali nějaký stáje, kde by se mohla jezdit, ale nějak to nevyšlo. Přitom tatínek tak hezky cválal. No, cválal, dobře. Ale spíš jako klusa. Promiň, jak jsem mohl říct cválá v případě kluse, to je blbost. To je, protože jsi hodnej. Ne, no. No ne, ale počkej, ty jsi přímo na koni, ne? Nějak jsi skončil ze sportem. Já jsem skončil, ano, já jsem kvůli koni skončil se sportem. Ano. Protože já jsem spadl blbě z koně, takže jsem si zlomil zápěstí na dlouhou dobu a pak vlastně v době rekonvalescence jsem zběhl. Protože jsem zjistil, že, ano, že existuje svět divadla a můz a čus. On ti to potom vysvětlí, jestli to už teda nahoru nevíš dávno. Ale prosím, a do dneška tatínek ale zase hraje v pohádkách, ne? To máš dobrý, když máš pohádkovýho tátu. To jo. A ty se jako díváš, když hraje v pohádkách? Jasně. A tam ho bereš na rozdíl od muziky? No, beru ho. No a když toho třeba tam, ale on hraje s jinýma paníma, že jo? Tam no, to se jenom stalo, nebo jako já jsem z toho byla smutná. Když jsem byla malá, jak jsem viděla, jako tam v televizi dělal s tou paní pusu. A já úplně, tati, kde je maminka? No, tak. Pak ti vysvětlil, že on se může v televizi líbat s jinýma paníma, že to je jenom jako. Jasně. A nebo jsem taky plakala, když byl v růžence, jak se těma růžema,
proběhl, tak jsem taky plakala, protože jsem si myslela, že umřel. Ježiš. A pak jsem přijel domů, ale... Tati, kde máš ty rány? Kde mám ty rány, viď? A... Takhle to já tam... jsem machra, že se mi to zahojilo cestou a... Vždycky, když jsem měl pocit, že už doma jako upadá autorita, tak jsem pustil se tři bratry a... Jo, tenkrát to mě bolelo hrozně, ale... Je to dobrý. Tak nemáš to doma jednoduchý? Navíc, pokud vím, Josefinka měla nějak draky, ne? Nebo neříkala si ve škole, že... No, zbožňovala jsem draky, vážně hodně jsem měla ráda draky. Třeba má sestřenice byla ve znamení drak a taká, jak ty být taky drak? No, jsem měla skvělá chtěla. No a teďka jsi měla draka, že jo, v tom? Zalez do spacáku, tam je jo. Taky drak. A tam se jmenuje Dráček Sráček. Hmm? On střeží kadibutky totiž. Já se nedivím, že o tobě děti říkají, že jsi měkejš. Měkejš, no. A co to měl, dráč, stráč, nebo? No, ne, ale že ty tomu říkají. A prý s tebou nechtějí chodit do kina, na animáky? Jak, on tam vždycky strašně brečí. On vždycky dělá. No, ale proto se dělají animáky, ne? A vy jste úplně jako drsní. No, jako někdy mi ukávne se za, ale jo. A zrovna ty jsi na tom dost podobně jako já. No, ne. Počkej, to sedíte vedle něj? No. Nebo sednete si radši jako toho pána? No, opakujeně vedle něj sedí segra a brácha. Jo, takhle. A Joska tak nadálku vždycky dělá, už brečíš, ňu. Upolituje, jak stará bába na mě tam, ňu. Táta brečí. A ty jsi taková plačka? Jo, já to mám rád. A co jsi plakal naposledy? Na čem jsme to byli posledy? A to jsme neplakali. Jsme byli na živli. Ne, pak jsme byli ještě na něčem a to nebylo takový, ale jako... Tam si tolik neplakal. Ne, ale pak, když jsou takový ty pecky jako Encanto nebo Vajana, to jsou taky ty filmy, kdy mě vždycky jako dojde, to je ten, kdokoliv to vidí, tak přece chce ten svět takový, jako chceme my, aby všichni žili v míru a lásce a úctě k té matce zemi. A teď já vidím ten svět, jak vyjdeš z toho kina a všichni... Já vidím, že se všichni, jak se tváří, no. No právě, no. A pak narazíš na to, že vlastně se to úplně tak nestane. Tak já z tohohle brečím. A že to tam všecko vlastně je, všecko je dobře, správně, my to všecko víme. Nemáš to jednoduchý. Nemáš to jednoduchý. No ale tak ale ty taky asi někdy pláčeš, ne? Jo, někdy pláčeš. Někdy ukápne. Třeba, kdyby jsi šla na svatbu rodičů. Tak to by se asi neplakala, to by se měla spíš radost. Jo. Jsi byla na svatbě rodičů? No a byla jsem ještě malinká. No. Byla. Byla malinká. A plakala jsi. Vážně? Mhm. A kvůli svatbě nebo kvůli... Kvůli mlíčku. No. Honzo, já mám pro tebe dárek. Ježíš, Maria. Jeho rána. O, já jsem když vyráběla náramek od Mikuláše. A je to z bonbonku, jo? No tak to seš tady správně. A já jsem se ho vyráběla pro sebe. A tak jsem si řekla, tyjo, on je takový velký, tak já ho dám Honzovi. A vždycky, když se budeš třeba nudit, budeš mít chuť, tak jako takhle do toho můžeš kousnout. Ježiši, jsi zlatá, děkuju. Ježiši, děkuju. Děkuju. Konečně sladký dárek. Prosím tě, ještě mě zavolil, když tady byl tvůj tatínek, nevím jestli naposledy, ale jednou, tak měl takové období, kdy mluvil slovensky. A to se prý u vás dědí, jakože... No, jako já mám ráda Slovensko, mám ráda, jak jako mluví, ale táta tak mluvil taky, no. Víš, nevím, odkud to přišlo. Ty to máš taky tak? Ne. Ale jedno se mi stalo ve škole, že jsem zpívala slovensky a všichni. A víš, co to vůbec znamená? No. A co jsi zpívala? No, písničky, když jsme zpívali na hudebce, tak jsem to zkoušela ve slovenštině. Jo, to byly český písničky, no. Ty jsi rovnou překládala do slovenštiny, po tatínkovi. Jo, jo, to je taková, a ona má takovou zvláštní obsesi na to Slovensko. Vůbec nevím, kde se to v ní vzalo, ale já třeba doma musím tajit, že jedu na koncert na Slovensko, protože ona by odmítla jít do školy. Musí jít se mnou. A kde se to? Já nevím. A někdy... Jsme jít spali korbačíkama, než má menší. Prosím tě, ještě tvoje žena Tamara říká, že ty jsi takový obdobář, že máš různá období v životě, kdy se strašně natchneš pro něco, pacifistického třeba pro paintball nebo pro jogu. Jaké máš období teď? Já jsem to jako odstranil asi, už to nemám, viď? Už jako nestřídám, teď už dělám všecko furt stejně. Jaký má teďko táta období?
Období písniček hodně. Tak hodně zpívá a hodně hraje a hodně pracuje, no. Tak je hodně unavený, vždycky přijde domů. A říká, no já bych takhle vydržel celý den spát. No, tak půjdem domů, jo? Jasně. No ne, já jsem se ptal na ty období, protože ty, jak dlouhý období jsi nic nekoupil? Ty máš takový to, že... No, necelý rok. Rok jsi nekoupil nic? Teda? Teď už je to dobrý zase. Zase. No ne, že ty říkáš jenom, že máte DZO období. DZO, no, díky za odpad. To je takový, jakože vlastně občas dostaneš dárek, který, víš, jak přijede ta návštěva, to je blbý tam přijet jako bez ničeho, ne. Hodně co vem. A ty koupí něco, co vlastně jako nemáš s tím moc co dělat, jak to, k tomu vlastně ani ten člověk, který ti to... Tohle byl dobrý dárek, dobrý. Tohle byl skvělý dárek. Sladký, výborný. No. A takže to jsou takové ty věci, které se snažím jako eliminovat, nebo které se snažíme eliminovat, že prostě když chceš něco koupit, tak musíš vědět, proč to kupuješ a že to opravdu potřebuješ, nebo ten, komu to kupuješ, takže mu to skutečně udělá radost. Že je spousta věcí, které člověk jako má a vlastně by je vůbec nemusel mít. Ani ten svět je nepotřebuje kolikrát. A dětem jsi to už vysvětlil? To je trošku jiná kapitola. Vzpomínáš si, Josefinko, co jsi dostala ke čtvrtým narozeninám? Ke čtvrtým narozeninám, ty jo. To byla taková ta sada z recyklovaného materiálu. Co to bylo? Sada na výrobu věcí pro princezny z recyklovaného materiálu doplněné o staré CD a petlahev. To jsi byla tenkrát ohromně šťastná. A celá planeta s tebou, Josefino. No nic, to potom přišlo psychoanalytika, ale... A tak to jsi asi toužil ty dát, aby jsi ji navedl na správnou cestu. A to je tak jako, co by jsi přála za dárek, nebo co tak jako... No... Jakože tady není. Tatínek. Já přesně nevím. Úplně... Ona to tají. Já to tajím. Já to nikomu nechci říkat. No a to potom nemůžeš dostat. No může. Já jsem to napsala Ježíškovi. No, to... takhle, tak to klapne. Ještě jedna z těch věcí, když máš to období nekupování věcí. Ještě nelítáš pořád? Nelítám. Nelítáš. A děti nechtějí k moři? Já chci k moři. Jo. Já chci do Japonska, prosím. Honzo, díky. To je krásný. Hezký téma. No tak jako v létě se tam dá dojet autem. A to ty hraješ. To je právě taková prekérka, já to řeším, no, protože jsme spolu nebyli dlouho u moře, no. A ta zásadovost je jedna věc, druhá věc je to, že prostě ty děti opravdu stárnou. Ale my to nějak zvládneme. Určitě. To vymyslíme tak, aby jsme se podívali k moři společně. Tak kam se letos chystáte na dovolenou? Do Japonska. Jo, koupíme si takovou knížku. A budeme si číst. Ne, vy tam se, ne, to se týká mě, to se netýká jich, takže oni, když budou chtět letět do Japonska, tak si našetří a letí. A pak budete tatínkovi posílat videa a SMSky? Možná ani ne, viď? Možná ani ne. No. Tak si tu dovolenou krásně užijte. Josefinka a Tomáš Klusovi. Thank you.